Jo, já jsem dala. Ne, hej. Ale dám ti. Já jsem nestihala, já jsem... Dám ti. Jo, dám ti, nevím, jestli chcete. Já jsem nestihala, já jsem už pak musela k babičce. Sobě jsem tam nevím, jo, já vím, co jsem si tam dala. Já jsem si tam dala, tam je, ona je taková, dávala ty ne. Že tam je prostě jako ksich a ona má v hubě srdíčko a pak takovou jakoby kytaru, takhle jakože pohled a máš tam teď takové srdíčko na těch strunách, ne? Jí jsem dala berušku na kufetině a pak ještě jsem ti tam dala jeden obrazek a nevím jaký, pak jsem tam byla Žánči a ještě Elišce a tebe už jsem nestihla, já jsem tam musela k babině na oběd. Takže vás to je do večera. Nejlepší.